AT Computers D-Tour z první republikové stovky, dneska tady 12 hráčů, takže v podstatě z Dčka jsme udělali Ačko. Po mé levici Kopačák, dneska třetí, tady Tomáš Zanzelka, dneska stříbrný vítěz, Martin Ředina tady není, protože on rozhovory dávat nebude. Proč? Nevím, těžko říct. Takže nejdříve začnu u Kupce. Kopec, poslouchej, ty jsi byl nejvýše nasazený dneska, 32. hráč aktuálně. Rupnul si s Hanzošem. Překvapení pro tebe? Překvapení, to už se nestane. Já myslím, že překvapení pro všechny. Stopro, no. Já. No, co se dá dělat, že? Tomáš překvapil, vydržel totiž asi o dva běhy přes kurt víc než Marta Dvořáček, takže překvapil. Aha. V únoru tady bude republiková unikátnost, top světové desítky, dva hráči. Přijedeš? 100%. Tak se budem těšit. OK, dobře. Díky. Tomáš Hanzelka, k tvému nejlepšímu výsledku z dnešního turnaje už jsme se pověnovali. Tady Kopačák asi prostě porazil poměrně snadno. V čem tkví to kouzlo? A připomínám, že se na to dívají všichni naši junioři. A tak jenom se ještě vrátím, co říkal Peťa, no to se ještě bude opakovat, nebojí se. A jak říkal, vydržel jsem odběhnout od Bělaně asi víc než Marta Dvořáček a nekazdil jsem v průběhu, takže to bylo asi to hlavní, proč jsem zvítězil. Já jsem narážel na to, že jsi začal intenzivně trénovat. To, že jsem byl dvakrát v Karlu na půl hoďky, ano, beru to jako intenzivní trénink před ligou příští týden. Pojďme do finále. To bylo hrozný. To bylo hrozný? Ne, Marta hrál perfektně. Každou moji chybu potrestal, tam se nedalo moc co dělat. Byl prostě 100% lepší než já. Měl jsem pocit, že jsi se pokoušel hrát neuvěřitelné balony, překvapivé balony. No, tak diváků tady bylo hodně, tak jsem chtěl aspoň tohle zkusit. Celou dobu jsi cítil, že taháš za kratší konec? Z projevu bylo evidentní, že Martin byl naprosto v klidu, suverénní, sebevědomý, všude dostal možnost, boom, pecka. Já jsem celou dobu suverénně tahal za kratší konec. Díky. Únoru. Čau.